Jo, to by se líbilo Rozárce. No počkej, nepil jsi moc? Asi jo, no. Ta baterka není z nejčerstvější. Asi ne, že? Počkej, a to jako je baterkou? Asi myslím, že čím jiný. To nebude úplně. Ale garanču, to jestli to dělal rukama nebo nohama. Úplně. To tak jako sebou švihne? No, ono to letí kam si dorytí. No, to je ale hrůstá světluška. Přestane baterkovat. A jako pěkný to bylo. Je? Musíš to dát vrtulkama nahoru, ne? Země volá. Hodnota rada, tady člověk pro radu nemusí chodit dál. Dokonce ani nemusí se ozvat, že by chtěl poradit. Máme štěstí, že... Najděte mě místo, kde není tráva. Rozslápej si to sám, omylem, jo. Počkej, a teďka jste vyšel minutu, jak se z toho kouří. A ten problém si vyřešil jako čím? Ten problém jsem vyřešil tím, že přestalo foukat, přátelé. Dal jsem nahoru. Tak jo. Nepouždám to, prostě zablbneš. Já tě prdnu. To ješ. Vole, tak to odletí do řeky. Vůbec ne. Ty, hlá, svítí proč nám to svítíš tou čelovkou? Ten solár funguje daleko líp. Tak. Solární čeho na baterku. Jestli jsi konečně tady. Hlá, a teďka ten magický stín, jo. Nevrťte se a nedýchejte, pokud možno. A když proběhnu, ale, tak... Ježišmar, neblbni. Tam ještě taky něco vrčí. Počkej, tady je další. Rozárka to je? Martin. Jo, další a jaká barva vznikne, když se tyhle dvě srazí? Tak právě to jsem teďka vyzkoušel. Červená. Filajová. No to bych musel teda hodně říkat, protože to matovo letí trošku. Já se tak vysoko nedostanu. Dobrý. Ale to byl úsporný režim. Když se kolem toho, když proletí komár. Baterka byla nabitá. No už moc nevydrží. Tak nějaký problém s tím. Upadl. To takový hodně blbý zvuk. A natočil jsem to, jestli tady nějakou... do trávy spadlo. To je dobré, že to má mimo technicky ty vrtulky dopředu červené a ty dozadu černé. To ty blikáče. Takové nápovědce. Ucho. Kdybych na to nesvítil furt. Počkej, nefotografuj toto, ty fotony to normálně, vy s tím je vysáváš fotony a mě to fakt... Vítá. To bylo dobrý, že to zhaslo. To byl lopin, to nezhaslo. To dělá lopas. Ne. To počkej, Martin komár, dělá to... lopas, tak trupni ho. Udělej dva. Kolem toho proletí komár, tak to dostane záchvat a udělá to 4 výkruty. To je zblíká. To je celo blíká. Dělá to lopas. Hele, jsme budou mít teda radost. Ne, to děláš, ale to se bude lekat. Já to platíš fotonama, mě to bude přibíjet k zemi. Hele, a tak dělej si něco zajímavého. Co s tím mám dělat, já vyzvěděl. Třeba vylítni nahoru. No to neumím. Jak neumíš? To je všecko, co to umí. Jako tom vysí. To nedělalo pingy a tak? No to není náhodou. A víš, radíme, víš. Možná víš někdy víš nebo víš, nevíš? Radíme, víš. Aha, tam je špatný vypínač na tom. 38. Je, kam to letí? Je. Počkej, a to řídíš nebo ne? To teďka už jo, teď už zase ne. A tak třeba to veme vítr na Brno, no. To počkej, to dělá Martin tady víry. Ty ti děláš víry, běž ti pryč. kombat. Zasni to radši. Martin to viděl naposledy někde v té kukuřici. To je řepka. Hele, a když to spadne, začne to blikat, nebo už nerozumí? Když tomu dochází baterky, to začne blikat, zhavo to začne sedat pomalu. Když si taky vyrobím tohle. Diody nějaký mám, to je základ zřejmě. To vytisknu. No vytisknu, ale hlavně potřebuješ diody, že jo? Ty motory a tak, to je třeba. Ježíš, to bylo dobrý přistání. Motory si vytiskne, ale... No? To mají kameru tohle. To mají proč to dostává vždycky takový záchvat? Ale ty s tím jenom vysíš. Vysatec. Ale to je efektní, to vypadá, kdybys to neřídil. Já dělám, ale už to neletí. A přistaneš si s tím do dlaně? No, nebo do obličeje? To je lepé do tím. Hotovo. Teď máme dvě. Je situace. To je takový malinkatý vypínač na té kopteře, on je špatný. Kde máme? Ondro, že to nechytí?
Já radši uteču k němu. Jo, to je ten režim temné noci, kdy to vypadá.